Oj, dobrý kořínky. Oh, tohle je ostrý, ty vole. Takový endurko je. A jde, pášu. To je libový šutřík. Duris, mám je to tam nevyložit. Mám je to tam nevyložit a po 5 metrech už jsem málem vysel prádlo. Vždycky doprava. Ty krása. Tak to nebylo moc hezký. Je. Tak. Tak, pojď. Skalka. Oh, shit. Oh. Ká, jedu. Hopla. Ty krás. Tak pojď na ložku. Oh shit. Dík. Ojojoj. Tuček. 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 Tuček.